Zdravíme vás u dalšího dílu se trenérem. Ahoj. Dneska jsme si pro vás připravili teorie cvičení, dlouho jsme ji tady neměli. Aby to bylo fair, tak doplníme všechny vlastně partie. Už jsme to začali břichem, co jsme dali, ramena, prsa, ramena, prsa jsme měli, jo. tak aby jsme to měli postupně všechno, tak dneska dáme třeba ruce, řekneme si, jak na Už se dostaneme i k tím ukázkám, jak jsme slibovali přes to léto. Jo, nejdřív tu teorii třeba natočíme. Tu teorii ještě dokončíme, i to máme, ale pak přes to léto určitě ukážeme nějaké ty praktické ukázky, ukážeme si, kde ty soli leží a něco si k ním řekneme, jak fungují a tak dále. Takže tak jak, jsem, základ, jak jsem, jak začal, budeme se teda dneska bavit o rukách. Já vám to Ruce znáte nepovím, když na podíváte spíš, Robert. Ruce znáte všichni, takže určitě, co se týká rukou, tak bychom měli zmínit, že tam se jedná o triceps, který má tři hlavy, čili je větší na té ruce. A pak máme protihlej svaly biceps, který má dvě hlavy, krátkou a dlouhou. Nesmíme zapomínat taky na svaly předloktí. Nevypadá to hezky, když máte nabitý bicák a předloktí je hubený. Takže i když je spousta cviků právě na ten biceps, kdy můžete spojit uh, to cvičení jak toho, jak toho předloktí, tak toho bicepsu. Každopádně ruku, velikosti ruky dělá hlavně triceps, jak jsem říkal, protože je větší, má tři hlavy. Uh, takže spousta lidí drtí právě biceps uh, za účelem toho, že by mít větší ruce a ten triceps zanedbává. Uh, pak teda dosáhnou takové velikosti těch rukou, uh, takže rozhodně nezapomíná na triceps a procvičovat. Navíc ten triceps u žen, většinou oslabený, plandá. <laughs> Víme to, že klientky vždycky přijde, ano, mě vadí tady, jak mi plandá ta ruka ze zadu, tak je to právě ten oslabený triceps. Takže samozřejmě je třeba se zbavit tuku, kolik nám plandá, hlavně z toho důvodu, že tam máme taky dostatek tuku. Ale když tam není tuk a jenom to plandá, tak je to oslabený ten sval, takže je třeba ten triceps posílit. Takže to je by bylo asi tak na ten úvod, hmm. to, to základní rozdělení těch svalů na těch rukou. Cvičit se dají určitě že s velkýma partiema, to už jsme mnohokrát říkali, po zádech jasně ten tak. biceps, když už je trošku mm -hmm. načatý, po prsou triceps, Ahoj, když už taky taky trošku tak. Takže v tréninku buď, buď přesně takhle k velkým partím, třeba v tom push pull leg, se jsme tom tréninku, tak tam jasně určitě musí být k triceps, k prsům, a biceps z jinak by nám to zasahovalo do těch dalších tréninků. Ale taky se to dá udělat obráceně, pokud chceme právě naopak třeba ty ruce procvičit vícekrát do týdne, tak můžeme ten biceps, když to bude jiný split, jiný trénink splitový, tak můžeme rozhodně biceps zát klidně k prsům a tricák zádům. Okay. A, a taky můžeme cvičit ruce samostatně. Taky to jde. Uh, takže Když spojipu, máte jako slabinu, že tak není problém si pak dát ještě jako samost, samostat. samostatně ruce v tom týdnu uh, biceps, triceps. Samozřejmě nesmíme právě zapomínat, že uh, někdy méně je více. To znamená právě, že protože ty ruce, jak biceps, tak triceps berou při těch velkých partiích, uh, tak je zbytečně drtit prostě 20 sériem a jako velkou partii, uh, že spousta lidí to kluků to vidím, že jedou biceps hodinu to je kontraproduktivní a mají pořád ruce jak tyčky, je to kontraproduktivní. Nebo spousta lidí má problém s velikostí rukou, protože si nešáhne na základní cviky. Už při těch základních cvicích prostě více klubových berou právě hodně jak tricepsy u bench pressu, jak bicepsy u schybů, jak bicepsy u zad, u všech přítahů. Takže, takže, takže rozhodně, rozhodně, ty ruce dostávají záhul už v tom tréninku, i když je, přímo se nesoustředíme na ně ale samozřejmě má opodstatnění je i procvičit samostatně, přidat ještě pár cviků, neříkám, že, že mohlo by to být i dostačující, řekněme, ale, ale rozhodně ty ruce mají význam, mají význam i cvičit mimo ty základní cviky, aby jsme právě třeba zase i zlepšili ty základní cviky, takže, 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 rozhodně jo, ale nepřeháně to. Já bych jenom doplnil, že třeba čím víc zvedáme na bench, nebo takhle, celkově na, na ty základní cviky, bench, mrtvolu, tak tím větší je pravděpodobnost, že budete mít větší sílu i na ty ruce. Že jo? Růzumě. Protože tam když prostě to, No, přesně tak. Ten objem těch rukou, ty, když budeš pod nějakým tlakem té velké váhy, tak se to tělo musí přizpůsobit celkově to nejde, aby si měl takovýhle ruce a zvedal 150 tak, na bench, tak, tak Takže to tělo roste, ty objemové cviky prostě... Z toho důvodu jsou právě ty víceklubové cviky jsou vždycky dobrý, protože zapojíme víc slavových skupin, neizolujeme to, uh, takže, takže pracuje víc slavů najednou, proto vytěžíme vždycky z toho cviku víc, než když to izolujeme, samozřejmě. Izolujeme, no. a když se budeme bavit o opakování, je to takový těžký u těch rukou, v těch rukou je to těžké, ale využil, váhy, využil, bych rozhodně oba dva sahy, jak těžké váhy, jak těžký váhy uh, a menší počet opakování, tak vyšší váhy a vyšší počet opakování uh, s tím, že uh, s tím, že mě se osvědčili oba dva, oba dva. Třeba u tricepsu spíš to potřebuje na pumpu bicepsu velká činka. Pro mě základ, základ velká činka, těžká, jako těžký cvik. Uh, Předtím trošku rozehrát, samozřejmě nezapomeňte na to, že vždycky před tím těžkým cvikem měla by nějaká rozehřívací série a ne na to hned vlítnout bicepsový, ty šlachy jsou náchylný k tomu zranění Uh, pokud většinou, já jsem si taky prošel tím zraněním, to utržení toho tricepsu, ne sice při tréninku, ale tím tréninkem to jistě bylo načatý a pak jsem to dočal mimo posilovnu, ale úplně nejčastější ruptura je vlastně bicepsová, bicepsový šlachy. Takže bacha na to, uh, to je snad nejčastější zranění uh, ve cvičení. Mali, nepřipravený. nepřipravený, studený. Uh, ale zase musím říct, že taky přesně jakoby dva třetiny případů jsou mimo posilovnu. Ten biceps je načatý, je zvyklý na nějakou zátěž, na, na monotónní vlastně cvičení a pak tam něco při stěhování nebo to a vím, že kluci většinou něco stěhovali a praskl jim biceps. Ale všechno to souvisí s tím, že zase přenášeli tu skříň rovnou studený a pak, to, pak, se to trhá. Takže bacha na to, vždycky pořádně rozehřát. A opravdu, kdybych měl vypichnout takový ty silový cviky na biceps, tak rozhodně velká činka ve stoje, ať už rovná nebo EZ. -a. Potom rozhodně jednodučky s vytáčení. Musíme myslet na to právě, že ten biceps má krátkou a dlouhou hlavu. Potřebujeme procvičit v tom tréninku obě dvě ty hlavy, teda tu vnější i tu vnitřní. To znamená, u té velké činky tam bych doporučoval nějaký střední uchop, kdy procvičíme obě dvě hlavy, ale samozřejmě tím uchopem, když dáme širší, tak to půjde do toho vnitřku, toho bicepsu, a když to dáme užší, tak do toho vnějšku, do té dlouhé hlavy zase. Takže se dá hrát i s tím uchopem. Ale, mm. ale u toho silového cviku, co se týče té tý velké činky, tak bych doporučoval spíš střední uchop, rovná tyč, a u té EZ -ty zase můžeme brát buď, buď, buď ten vnitřní, tu vnitřní to V, anebo to, to, to širší. Ale musíme musím upozornit, že u toho večka už to bude spíš do té dlouhé hlavy, protože máme nakloněný to předloktí právě a už to simuluje trošku kladiva. Tím se dostáváme dalšímu cviku k skvělému na tu dlouhou hlavu, právě, která nejvíc vidět, která je vnější. Kladiva. A to jsou kladivové zdvihy. Takže rozhodně. A pak na tu vnitřní hlavu, speciálně cvik na tu vnitřní hlavu, je jednoduška s Všechna všechna ta supinace, ta rotace v té paži, tak to dělá právě ta krátká vnitřní hlava. Proto by v tom tréninku měly být obsaženy všechny tyhle tři cviky, co jsme si jmenovali. Navíc u těch kladiv zabere právě i ten i ty svaly toho předloktí, i hluboký sval pažní, který právě dělá takový to hezký tady, takže, takže který přechází z toho předloktí do toho bicepsu. A třeba Nadhmat jezdíš? Rozhodně, nadhmat. Nad skvělý super servis třeba, když dáš cvik. EZ Tak, v, já nevím, kde se to opakování hned vezme nem Další. Rozhodně, takový nepříjemný cvik. Spousta lidí no, ho nerado dělá. To bolí, jako. ale, ale je to skvělý cvik právě na to předloktí, na ten hluboký sval pažní. Takže pokud chcete prosvědčit opravdu komplexně celý ty ruce, tak rozhodně nadhmat a kladivo, aby tam měly být. A pak hmm. samozřejmě můžete to předloktí cvičit i izolovaně, různé uh, sklápění a tak dále. Uh, nebo jsem ukazoval v tom videu, mě na Instagramu to navíjení na věčky, co jsme dělali na hokeji, do úmoru. E, jsem to nesnášel každou letní přípravu, ale ve finále, ve finále mi to dalo hroznou sílu do toho předloktí, což se pak e, projeví i na tom uchopu, e, v tom tréninku a hlavně i na tom objemu toho předloktí. Co se týče toho tricepsu, tak tam zase máme tři hlavy, ale většinou ty tři hlavy pracují na stejně. Na stejně takže, takže jo, můžeme jako mírnýma modifikacemi můžeme trošku zamířit na tu vnější nebo na tu dlouhou hlavu, ale většinou spolupracují, protože se upínají vlastně na tu šlachu všechny tři. Takže, takže tam mezi základní cviky rozhodně je úzký bench press, základní cvik. Když už jsme u toho tricepsu, tak právě rozdíl mezi třeba tlakama jednoduček a tlakama na bench press nebo velkou osu na bench press je právě, že při tom bench pressu víc zapojíme ty tricepsy než u těch jednoruček. Takže pokud chcete v tréninku prsou zapojovat triceps, tak bych rozhodně volil bench press, jak už šikmej, tak rovný. Ale to jsem trošku odbočil, ale rozhodně teda úzký bench press, pak samozřejmě kliky na bradlech. Jenom já se vrátím k tomu úzkému benči, když si takhle proberem. Tam je důležitá ta technika. Ano. Neznamená, že když to vezmeš na úzko, tam je třeba důležitý nepouštět to až na hrudní, věď? Tak, já jsem to ukazoval v té ukázce, já to někdy pouštím až na hrudní, když chci, aby ten cvik byl komplexnější. Když my jsme si třeba řekli, ano, bench na úzko, ale tam je věc druhá, když si to budeš pouštět až na hrudník, tak je to zlomí. Tak a budou tam brát, budou, budou tam brát, tam brát víc navíc prostě, přední, delty, přední plus, delty plus ty no. prsa. Ale pokud se to opravdu, třeba někdy to tak jedu, protože chci fakt komplexní, mám třeba, trénink full body a chci mimo ten triceps zapojit i ten hrudník, tak si to pustím do lejc, ale i jasně je, že, že když správně fakt cíleně, na, cíleně, na triceps, tak bychom měli zůstat kousek nad hrudníkem a potom vytlačit tu činku zpátky, nepouštět ten, ten horní teda pohyb. To je další věc. A, a důležitá věc je mít ty lokty sklopený podél těla a nesmí nám trčet takhle někde od těla. Takže, takže to je další věc, kdy zapojíme víc ten triceps. Takže to je úzký bench press, pak samozřejmě bradla, další sporný cvik, u kterého se říká, že si ničí ramena. Ale pokud máte mobilitu ramen, pokud nemáte zranění ramen a děláte to správně, tak, tak se dá použít jak na prsa. Na prsa mi to vyhovuje opravdu skvělý cvik, když odbočím. Ale triceps samozřejmě taky jiný rozdíl je v tom, že u tricepsů jsme víc narovnaní a máme uší, uší ty bradla, uší ten, ten uchop těch rukou. Mm -hmm. To byly takový dva základní cviky, ale pak je samozřejmě těch cviků spousta, tlaky jednočky za hlavou, kickbacky, hodně na, na pak hodně těch kladky, Tam, dodělání, se dá, může jako... tam právě zase. Používejte ty kladky, třeba ať už stahování lana nebo kladky. Je to skvělé rozehřívání právě před tím komplexním cvikem, jako je třeba úzký bench press nebo bench press na úzko. Takže takže nebo před, před těžkými prostě extenzema jednoručky za hlavou. Takže rozhodně bych to používal buď na dodělání nebo na začátek rozehřívání, bych rozhodně použil ty kladky. Mm -hmm. A pokud bychom teda divákům prozradili, drží se toho přesně jako na velké party, že dáš první cvik třeba nějakou silovější, ten základní, mm. a pak až zase přidáváš ty opakování jo. a obíráš váhu, mm. nebo? Může to tak být, ale za to předpokladu už jsem jako taky příspěvek na, na Instagram, no na co si dávat pozor právě před těma těžkýma cvikama, je dát jeden rozcvičovací cvik a pak vlítnu na ten těžký cvik. Hmm. rozhodně Určitě rozhodně nestačí na to se rozehřít ne. jenom přesně, tak, a přesně tak. pak to tam loupnou, dělají, to, no. dělají, to tak všichni, ale ty starší kultíci, kteří si dají bacha už na zranění, prostě je třeba udělat jeden rozehřívací cvik a pak i na ten druhý základní cvik, který bude, bude ten nejtěžší, se tak se postupně pořádně rozehrát klidně čtyři zahřívací série a pak až přijdou ty dvě brutální ty pracovní série. Takže bacha na to, ten triceps, jak jsem říkal, i ten biceps, ty šlachy jsou náchylné ke zranění, je třeba to mít zahrátý a, a vědět, co děláme. A ještě jsem zapomněl samozřejmě jeden skvělý cvik, ale spoustě lidí u toho bolí právě lokty, ty úpony těch šlach na ten triceps a to je francouzský tlak. Francouze jsme vlastně neřekli, Francouze to, neřekli. teď mě to napadlo. Ale málo kdo, věc, kdo ho má rád. Třeba. Tak, já že spousta lidí se mi na ptá, já ho taky moc nemám rád, když teď už konečně u toho cítím jenom málo tu bolest, ale potom zranění jsem cítil furt i před zraním vlastně, a spousta lidí mi píše, vždycky francouzi dělá největší problém právě na ten hmm? úpon. i se to, pohlídat totiž, víš, sám sebe je to takový těžký, i když se nejde. vidíš v tom zrcadle stejně, třeba můžeš jít skřivě. To chcí, a je tam, tam fakt velký na takže, takže bacha na to tam rozhodně by rozehráte a i postupně, tam bych volil určitě u toho francouze pyramidu, kdy půjdeme o nejlehčí, po nejtěžší, aby jsme ty lokty právě zahráli. A dávat si bacha celkově, já vidím třeba, že spousta lidí cvičí právě v tílkách, a to je, když, když, není třeba extra teplo, nebo tam jsou větráky, tam klimačka v tom fitku a ty kluby prostě musí být v teple. To je taky další věc, že, že je na jedna věc, ale bacha na to, ty, později si to oceníte, že ty ramena, lokty, kolena by vždycky měly být v teple, pokud je nějaký těžký trénink a to mělo by to i zahřátý. že přijít v zahřát se a pak až. Ale bacha na to, aby vás prostě nevofuklo uh, nějaký studený, studená věc na ty lokty a to, to, pak může dělat problém právě při tom tréninku. Takže může to i v tílku, ale třeba bych, když máte bandáž na lokty, různé věci, když máte tu bolest toho lokte, je třeba tam držet teplo. Kolikrát mi pomáhalo i z začátku, uh, potom po tom zranění jsem měl tu bolest, že jsem si namazal třeba ten tou hřívkou. A máme to krásně drželo teplo a proudila tam krev uh, do toho, takže uh, to mi taky pomáhalo od té bolesti, ale nemůžu říct, Zase někdy je to sporný, bacha na to záleží, co tam je, jestli tam je zánět, není tam zánět. Takže pak se to liší o to, jestli to, jestli to chce studený nebo horký, takže zase to nechci doporučovat úplně všem. Jenom říkám takový obecný pravidlo, je ty kloubím v teple. Uh -huh. A když se teda budeme bavit o tom, že už tak nějaké konce, konci, když docvičíme nějakou tu těžkou part nebo velkou partii, už jsme po nějakém náročném tréninku, kolik dáváš třeba uh -huh. sérií nebo cviků, víš, tak je to jsme to zase nepřepálit, uh -huh. protože dáš těžký prsa a pak půjdu teda na ten triceps, tak přece nepůjdu šest dalších cviků. To rozhodně ne. Právě, že třeba v tom, můžeme se teda říct na tom příkladu, třeba když jdeme ten push-pull-legs, vlastně pojedeme třeba prsa, na triceps, tak když při prsou bere triceps, při ramenou bere triceps, takže pak nám fakt stačí ten triceps došolíchat. Já bych tam doporučoval třeba dva cviky, jeden těžký, jeden lehkej. Uh, si myslím, že by to stačilo maximálně tři, ale to už, jen jen fakt, to už, fakt, to už jenom třeba, třeba s procítěním. Tak s procítěním, kontrakce, prostě pomalý tempo, žádný ten, ale velký základní cvik a pak došolíchat těma malýma třeba. Když to pojedeme jenom třeba prsa, triceps, tak už si tam samozřejmě můžeme dovolit tři cviky rozhodně a když pojedeme ruce samostatně, občas to dělám taky, že chci třeba šokovat, i když já s rukama nikdy neměl problém, ale ten trénink rukou, když mi to tak vychází a jdu samostatně, tak si dám klidně čtyři cviky na biceps, klidně cviky, čtyři cviky na triceps, mhm. ale myslím si, že nemá smysl dělat víc jak čtyři cviky rozhodně na tyhle ty partie. Aha. U toho bicepsu to může být třeba o jeden víc, když zapojíme to předloktí samozřejmě a tak dále, chceme procvičit celý ty ruce, ale, ale obecně opravdu 4 max a spíš bych to viděl na tři, na cviky, jak na biceps, tak na ty. Já si že právě spousta lidí dělá, že to přepaluje a dává 6 cviků ještě do mrtva dipy. U těch rukou je to fakt zbytečný, pokud cvičíte tvrdě, jak záda, tak ramena i prsa, tak, tak je to opravdu zbytečný. Hmm, jako ono k tím rukám, co ještě říct? Tam... Spíš bych, jako když už tak bych preferoval spíš jako méně cviku a častěji do toho týdne, pokud je to naše slabina, než abych je přepaloval v jednom tréninku a cvičil ruce. Prostě vidím fakt, že někdo cvičí biceps hodinu, to je na hmm. nesmysl. Na má a nebo starčí, začne na protisměrné kladce takhle. Jo, ne, to je absolutně, já sám třeba ten cvik do neumím. To je strašně těžký cvik, sepnout lopatky, a je to hrozně těžký cvik na, pro, na, procítění. A začátečník přijde a hned tam, protože to viděl samozřejmě. Tak ve samozřejmě videu, právě to je ono, že vy vidíte uh, takový ty profíky, které jsou třeba přípravy kteří už to, kteří izolují a to je úplně moje minim. Vy se soustředíte na ty základní cviky jako začátečníci, na tom vybudujete tu hmotu. Uh, prostě já taky vidím právě ty kluci, už jsem taky o tom psal, že, že, mají fakt opravdu malý ruce a dělají kladky na všechny možné způsoby, v leže, v sedě, ve stoje, ve stojice. Uh, je to nesmysl. Velká činka, a já nikdy, když mi bylo, když bylo 16 a 18, tak jsem dělal pouze EZ a rovnou tyč. To byla tyčky, a tylo, Nic nebylo. Byla tyč a jednoručky. Dělal jsem jednoručky z vytáčení a velká činka a ruce. Do dneška mám strie na bicepsu, do dneška mi rostly ruce sami. Ani jsem je nemusel, protože jsem ale do toho dělal těžký mrtvoly, dělal jsem těžký benče. Takže, takže, takže fakt ty ruce rostly sami a neměl jsem s nimi žádný problém. Takže já jsem hovadiny, až dneska to třeba doladím kladkama. Ale takže nevymýšlejte okay. kraviny, chci tím jenom říct. Samozřejmě to genetika někomu jde nějaký sval líp, někomu hůř, ale o to, o to, pokud vám ty ruce nejdou, tak o to víc, nebo o to míň spekulujte a o to víc sázejte na ty základní cviky. Já si myslím, že to tím rukám jako všechno, no. tam nevymyslíme, Něco? žádný ne, kouzlo neexistuje, žádná ukážeme, neexistuje v, v těch, v tě, v těch praktických ukázkách si ukážeme uh, to, ale uh, samozřejmě pokud, máte, pokud chcete se s máte problém jako zaostávající partii ruce, napište, dáme dohromady trénink rukou, ale je třeba ale zkoušet vždycky, vždycky o tom ten celý život. Já kolikrát třeba i dneska, kdy mi je 2,40 a mám za sebou 25 let tréninku, tak přijdu na nějaký cvik, že si ho trošku změním tu polohu nebo udělám trošku jinak, nebo řeknu ty vole a ty záda cítím mnohem víc. Prostě je to furt třeba o tom, a taky není, není prostě daný to, že tenhle cvik je psaný, že je základní, tenhle cvik je psaný, že ho jedou všichni, tak já ho taky. taky, něco jiné, že? ho necítím, prostě, nebo prostě ho neumím špatně ho cvičit ten cvik, nebo tam prostě nebudu rvát za každou cenu, ale vybírám cviky, že každý máme jiný pákový poměry, každý mu vyhovuje něco jiného, takže hlavně... Někdo je má prostě, dlouhý ruce, někdo krátký, tak, tak, no, přesně o tom mluvím. někdo může být se spouštět takhle, někdo bude dělat takhle Přesně tak, takže přesně o tomhle mluvím, takže hlavně vybírat cviky zase ne, jestli to vy brát jako výmluvu, tohle mi nebere, protože mi to nebaví a je to těžký cvik, ale, ale prostě vybírat cviky, kde opravdu to cítíme, kde propojíme tu hlavu, říkám to v každém videu, říkám to všude na Instagramu, nejdůležitější propojení ty mysli, ty hlavy s tím svalem, musíme ho cítit a při tom tréninku hlavně napumpovat, aby tam ta krev, pokud to nedokážeme, tak jsme tam byli byteční. Hmm to je tak nějak všechno. Trénink je už si zmínil, lidi ví, že ti už můžou psát jídelníčky, tréninky, tréninky super, ten Hlavně sledujte i ten Instagram, hlavně, uh, boč na tom Instagramu teď budu víc aktivní přes to léto. S, přítelkyní s tou se snažíme teď kontočit nějaký videa, Budem přes to léto. Takže vy jste tam hlasovali v té anketě, opravdu děkuji za ten zájem, že ty videa chcete nějaký takže já se tam k něčemu vyjádřím, abyste měli i ten ženský pohled, přece jenom tady formulujeme jako chlapy, takže i tam spousta žen, vlastně polovina, co mám, co mám těch jídelníčků a všeho těch klientů, tak je polovina rozhodně ženy, tak je třeba se taky soustředit na ty ženy, takže tam rozhodně něco pro vás natočíme. Tak jo, magazín, mějte se hezky a ahoj. Ahoj, čau.